Toto sú Spokojňáci, podcast, v ktorom vás učíme vytvárať zákaznícke zážitky, ktoré zvyšujú retenciu, tržby a spokojnosť. Premente bežných zákazníkov na lojálnych spokojňákov. Poďme na to. Ahojte, počúvate podcast Spokojňáci, prvý československý podcast na tému Customer Success. Moje meno je Michaela Carpenter a dnes tu s nami máme Tomáša, ktorý je CEO a founder Customer Score.io. Vítaj, Tomáš. Ahoj, Mišo. Tomáš, ďakujem, že si našiel čas. Téma Customer Success sa v našom regióne rozvíja čím ďalej, tým viac. A mňa by zaujímalo, ako si sa ty vlastne dostal do odvetvia Customer Successu. Já jsem, abych se přiznal, tak úplně původem, tak jsem z IT, ale vždycky mě zajímala i ta část, jak produkty používají zákazníci, co na ně říkají, kde vidí tu hodnotu v tom produktu, takže vždycky mě tohle zajímalo. Takže už jako programátor jsem se o to zajímal, ale později jsem postupně přešel do biznisových rolí. Nejdřív to bylo v mém prvním startupu, potom jsem pracoval několik let jako produktový manažer a teďka i vlastně v mém dalším startupu, tak se věnuju zákazníkům a rád čerpám od nich informace a to, kde vidí hodnotu, co je zajímá a podobně. Takže k tomuhle jsem měl vždycky blízko. Čo pre teba vlastne ten Customer Success znamená? Lebo ty máš taký netradičný background, väčšinou sa ľudia dostanú do toho Customer Success, či už nejakých support alebo sales rolí a ty si vlastne v tej role developera alebo v tej technickej role. Čiže ako ty zo svojej perspektívy vidíš ten Customer Success v regióne? Čo to pre teba znamená? Pro mě Customer Success je o tom, dejme tomu dělám v nějakém digitálním produktu, tak v tomhle případě Customer Success je o tom, aby ten zákazník rychle našel a viděl hodnotu v tom digitálním produktu. Takže to je pro mě Customer Success a je to ta cesta, jak tomu zákazníkovi tady tu hodnotu ukázat, pomoct mu ji najít, doručit a případně mu pomoct i zkrátka v tom produktu najít. To je pro mě Customer Success. Zároveň to může být i toho zákazníka třeba na začátku naonboardovat nebo později se o něj starat, aby neodešel, nebo success je i o tom ho třeba dostat do nějakého vyššího plánu, vydělat na tom zákazníkovi víc peněz. Takže není to jenom role, je to také kombinace vlastně sales za mě a customer care, kde se o toho klienta starám proaktivně, není to takový ten pasivní přístup, takže jdu mu naproti tomu zákazníkovi a snažím se mu zkrátka doručit tu největší hodnotu. A keď si to porovnáš, že takto sa to robí u nás a takto sa to možno robí na západe, ja neviem, v USA, odkiaľ Customer Success došiel, alebo v západnej Európe. Aký tam vidíš rozdiel, respektíve myslíš si, že je nejaký blokér, ktorý nám bráni v tom, aby sme sa dostali až na tú úroveň? Já si myslím, že u nás ten success v posledních pár letech jde hodně nahoru. My tady v Čechách, na Slovensku, možná tady ta střední Evropa, tak jsme se víc na začátku zaměřovali na to mít nastavený customer care, to znamená support pro toho zákazníka, který je ve většině případů víc takový pasivní. Přijde mi nějaký dotaz od toho zákazníka, já ho vyřeším a jdu na další dotaz. Ale customer success, tak ten má trošku jiný přístup, jde tomu zákazníkovi naproti, takže často vychází z toho customer success manažera směrem k tomu zákazníkovi, kdy proaktivně jdu se ho zeptat, jak se má, jestli se mu daří, co je u něj nového a taky se dívám na to, jestli je spokojený s tím produktem a pokud není, tak to řeším, pokud je, tak právě je tam ten prostor třeba s ním budovat ten vztah a nabídnout mu další služby. Na západě tohle funguje už dlouhé roky, Customer Success i v softwarech, tak jsou tam průkopníci, teďka se to postupně dostává k nám, kdy se tady ty role objevují i v našich končinách v poslední době. S tým súhlasím, ty si dal takú knižnú definíciu toho, čo to znamená. A teda ty si už v tom Customer Successe pár rokov. Kedy u teba došiel taký ten aha moment, alebo ten moment, keď si povedal, že toto je problém, ktorý naozaj potrebuje riešenie, ale ja to riešenie momentálne na Slovensku a v Čechách k dispozícii nemám. Ako si vlastne prišiel s myšlienkou vytvoriť Customer Score?
Myšlenka je stará pár let určitě. Mhm. Jak jsem zmiňoval jako produkták, tak jsem byl hodně v kontaktu s našimi zákazníky a tohle jsem tam s nima vlastně každodenně řešil právě z toho pohledu, jestli jim ten produkt řeší ten problém, který jim má řešit. A co jsem kde jsem často viděl problém, tak bylo to, že jaké zákazníky si vybrat. Jak si je nějakým způsobem seřadit, koho slovit jako prvního, nebo si najít problematické zákazníky, se kterými bych se mohl pobavit a vědět, jak ten problém pro ně řešit líp. Takže dejme tomu 4, možná 3 roky zpátky, tak jsem si po večerech udělal takový jednoduchý scoring model, vlastně zdraví zákazníka a říkal jsem si, tyjo, tak jako když je to dobrý pro mě, nebo i pro tu firmu, kde jsem pracoval, tak nemohlo by to být dobrý pro další firmy, pro další SaaSové firmy, tak jsem se jednoduše zeptal na Facebooku a v nějakých skupinách, hele, řešíte problém toho, že nevíte, jak se chovají vaši zákazníci, jestli jsou zdraví, nebo jestli jsou v úzovkách nemocní. A takhle jsem si zavolal asi s 10 dalšíma firmama, kde jsme to trošku prodiskutovali a viděl jsem tu díru na trhu, kde právě tady ve střední Evropě to firmy moc neřešily a začal jsem dělat tady ten produkt. A mohol by si troška približiť, že čo to vlastne ten customer scoring znamená, lebo ja sa stretávam veľakrát s tým, že ľudia si povedia, že vedia, mám dotazník spokojnosti, tak ja vidím z neho, že či ten zákazník je spokojný alebo či nie je spokojný. A veľakrát si neuvedomujú, že ten scoring je úplne o niečom inom, že to naozaj nie je postavené len na tom, že ti niekto dá nejaké NPS 10 alebo ti napíše zlú recenziu, ale že je za tým naozaj celá alchemia a že je to oveľa viac než o tej spokojnosti. Môžeš nám k tomu povedať viac? Určitě můžu. Určitě je dobrý, pokud zákazník nějakou spokojenost sleduje. Je to aspoň první krok, protože já se setkávám s firmama, kde vůbec tohle to neřeší. Tak kdyby aspoň sledovali spokojenost, tak to bude super. Ale ten pravý health scoring zákazníků nebo customer scoring, tak je o tom, že mám s tím zákazníkem mnohem víc nějakých touchpointů, mnohem víc zdrojů informací, které můžu sledovat. Takže jsou to například údaje z platební brány, jaký má zákazník balíček, přes co platí, kdy mu končí ten balíček. Jsou to údaje o tom, jak používá produkt, kdy se naposledy přihlásil, jaké akce v tom produktu dělá, nebo to můžou být věci právě z customer care. Jo? Napíše mi naštvaný zákazník nějaký dotaz, sentiment té zprávy je třeba špatný, zase může to vstoupit do toho skóre. Takže toto je už taková nástavba nad tím jednoduchým dotazníkem, kdy já mám víc zdrojů, dám je takhle dohromady a dá mi to právě to nějaké ucelenější skóre, které mi o tom zákazníkovi říká mnohem víc. Je to takový ten 360 stupňový pohled na toho zákazníka, kdy není to jenom ten jeden bod s ním. Takže zhruba toto je to skóre. A samozřejmě o tom bychom se mohli bavit hodiny, ale tohle je asi z toho nadhľadu to hlavní. Určite. A ako by si napríklad reagoval na argument, keď niekto povie, že však to je všetko super, ale vedia si to viem odsledovať aj manuálne, že ja si viem zapísať do Excelu nejaké tie satisfaction score a viem si pozrieť nejakú tú platobnú bránu. Ako by si takému človeku vysvetlil, že tá efektivita toho toolu alebo robiť si ten scoring cez nejaký tool je niekde inde. Pokud s tím firma začíná vlastně s nějakým scoringem, je relativně malá, třeba má i menší počet zákazníků, tak já je klidně doporučím, hele, pojďte si to trackovat v tom Excelu. Na to není vůbec nic špatného a je to v zásadě dobrý. Problém nastává ve chvíli, kdy už mám těch touchpointů s tím zákazníkem víc, kdy mám víc nějakých datových zdrojů, na co se chci dívat. Pak tam je takový ten lidský faktor, že třeba zapomenu si to zaznamenat, někdo za to musí být právě zodpovědný, nebo se mi vymění role a podobně. A co je velká nevýhoda Excelu, nebo tady těch řešení, kde si to píšu někde do tabulky, je nějaká historie. Jasně, dá se to taky nějak jako udělat, ale už navázat na to nějaké další akce, například alerty nebo nějaké automatizace je velmi, velmi složité. Takže v tomhle moment
Máme takové zákazníky, kteří začínali na řešení někde v Excelu nebo Google Spreadsheets, tak potom přišli k nám, protože právě mohli to začlenit do těch svých systémů automatizací a měli ucelený přehled a hlavně na to nemuseli myslet a mají to takhle bez práce, celé to řešení vlastně scoringu svých zákazníků. A aby si naši sledovatelia teda vedeli nejak reálne predstaviť, že čo to ten scoring znamená. Dajme tomu, že sledujete všetky tieto veci ako platobnú bránu, spokojnosť, support tickety a keď si človek otvorí ten scoringový tool alebo dashboard, čo na ňom vidí alebo aké informácie mu vlastne ten scoring vie dať, akú to má pre ňo pridanú hodnotu? My se snažíme na první dobrou dát tomu našemu zákazníkovi nějaký high level pohled na celou tu jeho user base nebo zákaznickou bázi. Takže my mu řekneme, Míšo, ve vaší firmě máte třeba v tuhle chvíli tolik peněz v risku. Nebo tolik peněz naopak je zdravých, takže to nemusíš úplně sledovat. Jo? Takže snažíme se tam dát tu hodnotu i v těch penězích, aby třeba manažer nebo majitel firmy věděl, jak je to urgentní. Potom ti řekneme vyloženě seznam zákazníků. Tady máš zákazníky, kterým ideálně by bylo dobré nějak zavolat, postarat se o ně, nebo jim třeba poslat nějakou automatizaci, kterou si u nás můžeš nachystat. A naproti tomu ti řekneme, i kteří zákazníci v tenhle moment jsou vhodní, že by se s nima mohla dál pobavit nějak obchodně. Třeba dejme tomu, aby přešli z měsíčního na roční balíček, protože tam vidíme vzrůstající trend používání tvého nebo vašeho produktu. Takže toto je takový základní dashboard a samozřejmě dá se toho sledovat daleko víc, ale zase já tady mluvím o té hodnotě pro zákazníky, kterou se snažíme zobrazovat i v tom našem produktu. A vlastne keď zobrazíte nejaký ten risk, niekto si otvorí ten dashboard a teraz si uvedomí, že wow, že mám 100 000 eur v risku. Ako vyzerá ideálna situácia? Čo by potom taký človek mal urobiť? Alebo ako by mali vyzerať tie kroky, respektíve nejaká automatizácia alebo nejaký playbook? Ako ďalej s týmito zákazníkmi narábať? Hodně to záleží od toho typu produktu. Nás určitě poslouchají posluchači, kteří mají třeba více zákazníků, dejme tomu stovky nebo i tisíce, ale i takový, kteří mají třeba méně nějakých enterprise zákazníků. Já začnu s těmi enterprise zákazníky, takže my vám, nebo náš produkt vám řekne, kteří zákazníci jsou v risku, tak vy můžete se podívat, dobře, na čem ten risk stojí, proč jsme vám je takhle označili, dostanete konkrétní body, co u toho zákazníka jsme našli za rizikové chování a vy tady těm enterprise zákazníkům můžete zavolat. Zase, dobrý den Míšo, všiml jsem si, že tady naši funkci ABC jste nepoužila už x dnů, můžu vám ji ukázat, co třeba, jak ji použít a podobně. Jo? Takže toto je příklad u těch enterprise. Naproti tomu mám stovky zákazníků, kteří jsou v risku, takže obvolat bych je nestihl, nebo zabralo by to strašně dlouho, hodnota toho zákazníka je možná menší, tak tady se perfektně hodí playbooky. A playbook je nějaká automatizovaná zpráva, kterou já můžu nastavit tak, aby byla i personalizovaná na základě toho, co ti zákazníci dělají nebo jak se chovají a podobně. Například, řeknu to na příkladu. Zákazník má roční licenci a končí mu za 2 měsíce ta licence, kdyby měl zaplatit znovu předplatné, nebo se mu automaticky zase strhne. A já zjistím, že má nižší zdraví. Takže si nastavím automatizaci, která automaticky těmto zákazníkům pošle například e-mailovou notifikaci nebo nějaký e-mail, kde jim řeknu, hele, máme tady pro vás nový super webinář, kde vám ukážeme, jak z našeho produktu vytěžit maximum, tady se přihlašte. Takže takhle můžete oslovit velké množství zákazníků a třeba je přesvědčit o tom, aby ten produkt používali víc a ve výsledku právě neodešli. A takovýchto scénářů může být daleko víc. Takže zhruba takto by to mohlo fungovat.
Čiže vlastne kategória toho risku alebo tých zákazníkov, kde je risk, že sa nevrátia, nenakúpia, neobnovia si licenciu, to je len jedna z tých vecí, ktoré health scoring alebo customer scoring dokáže riešiť. Z tvojej skúsenosti v praxi, firmy, s ktorými si robil alebo s ktorými si sa rozprával, aké sú najčastejšie príklady toho, čo im ten health scoring prináša? Ako to má pre nich pridanú hodnotu alebo ako to možno zmenilo spôsob, akým oni fungujú a robia biznis? Jsou možná dva typy firem, které máme. Jeden typ firem s námi úplně začínal i s Customer Successem. Byla to pro něj nějaká novinka, takže rovnou naskočila nějaké naše doporučení, co i v tom Successu dělat, jak se o ty zákazníky starat. To je vlastně jeden typ, takže tam ta pomoc je hlavně o tom, že jim to otevřelo možná někdy i oči, jak vypadá ta jejich zákaznická báze, kolik zákazníků mají zdravých, kde mají právě ty největší problémy. A možná i pro majitele firem je velká výhoda, že vidí právě tu peněžní stránku. Jo? Že vidím třeba v tom risku mám třeba třetinu svého pravidelného příjmu. Takže pak tomu můžou dát větší váhu, aby se právě Successu celá ta firma věnovala a o ty zákazníky se starala. Druhý typ firem už nějakým způsobem Success jel. Zase tím, že jsme pár let možná po tom západě, tak často je to taková manuální práce, kdy já si ručně například procházím nějaký náš interní systém, koukám na ty zákazníky po jednom, když někde vidím nějaký problém, musím si třeba doptát programátorů, aby mi nějaké věci dotáhli a pak tomu zákazníkovi například volám. Často tady ti zákazníci úplně ani nevěděli, komu třeba mají volat dřív, protože neměli dohromady spojené ty finanční data s těmi daty o tom zdraví, o používání produktu. Takže sice mohli volat někomu, kdo není úplně zdravý, ale platili málo peněz a přitom někdo jiný, kdo platil daleko víc, tak se na něj nedostalo, protože zkrátka to ten Success nestíhal. Tady dokážeme pomoct i s prioritizací, komu se má ta firma nebo ten Customer Success manažer věnovat jako prvnímu. Tak to znie fajn, a keby teda po vypočutí toho, že ten health scoring je naozaj dôležitý, sa nejaká firma alebo malý podnikateľ rozhodol, že chcem to vyskúšať. Možno úplne nemá odvahu ísť hneď riešiť nejaký tool, chce si to presne premyslieť, možno si vytvoriť nejaký ten health scoring v tom Exceli. Čo by bolo tvoje odporúčanie, na čo sa zamerať alebo ako vôbec s tým začať, keď človek chce začať? Jak s tím vůbec začít? Super otázka. Důležité je vypsat si, jaké mám zákazníky. Jo, hodit si co řádek to jeden zákazník, k ním si dotáhnout nějaké základní údaje, jako kolik mi ten zákazník platí. Ideálně si to převést na měsíční nebo roční platbu, ať je mám všechny vlastně stejné. Vědět, jestli platí měsíčně nebo ročně. Potom i vědět to, kdy mu končí předplatné. To jsou nějaké ty základní vlastně nějaké finanční údaje, na jakém je balíčku a podobně. A potom se zaměřit na to, kde ten zákazník vidí tu největší hodnotu v tom produktu. Respektive já mám produkt nějaký, nebo třeba ty Míšo, a jaká je ta největší přidaná hodnota toho produktu, za co mi ten zákazník vlastně platí. Jo, dejme tomu třeba, že řeknu to na příkladu, u Netflixu je to počet strávených hodin na té dané platformě, koukání se na nějaké seriály nebo filmy. U nějaké chatové platformy to může být počet třeba vyřešených konverzací v případě třeba nějakého customer ticketing systému pro customer care. Jo. Takže každá firma má nějakou takovouhle metriku, která odráží to, za co ti zákazníci platí. A tohle si přidat do toho Excelu. Jo? Mít tam třeba jednu takovouhle hlavní metriku a vidět to používání těch zákazníků. A s tímhle začít úplně takové jednoduché, třeba mít tam 1, 2, maximálně třeba 3 nějaké metriky a koukat na to. Dál doporučuji dívat se na to třeba ne úplně na ty denní hodnoty, ale i na nějaké třeba trendy. Takže my třeba zákazníkům doporučujeme, koukejte se třeba na 7denní nebo dokonce 30denní nějaký průměr, aby to nebylo třeba zkreslené víkendy.
A tohle to si v tom Excelu právě může zákazník vést a až už tohle to má zmáknuté nebo chce to celé automatizovat, tak jsou potom nástroje, třeba jako je ten náš customerscore.io. A my sme sa teda primárne bavili o softwarových firmách alebo teda o softwarových platformách, ale myslíš si, že je možné health scoring alebo zákaznícky scoring využiť aj v inom type biznise? Trebárs, keď má niekto napríklad službu alebo keď niekto predáva cez e-commerce nejaký výrobok. Je možné to aplikovať tiež? Určitě z mého pohledu kdekoliv, kde je nějaká opakovaná návštěva nebo opakovaná platba, služby využívám opakovaně, tak tam se nějaké alespoň základní měření zdraví zákazníka hodí. Zrovna včera jsme to řešili i s jedním podcastovým studiem, kteří mají svoje klienty, kteří jim nějak pravidelně nebo nepravidelně právě chodí a i tam se to dá využít. Ja to tiež vidím rovnako. Ja si myslím, že Customer Success a teda všetky jeho aspekty sú aplikovateľné na akýkoľvek typ biznisu alebo podnikania. Ak sa do toho človek už naozaj zažerie a pozrie si tie best practices z toho, ako pristupovať k zákazníkom, ako možno nejaké procesy vyriešiť inak, tak naozaj uvidí, že tá efektivita práce a tá lojalita, možno aj tie tržby, že sa to na nich naozaj odrazí. My sme sa predtým, než sme začali vlastne nahrávanie, troška bavili aj o tom, že AI je teraz veľká téma všade vo svete a že vlastne aj vy do nejakej miery sa snažíte zaimplementovať AI vlastne do vašej platformy. Mňa by zaujímal tvoj názor na to, že ako AI ovplyvňuje celkovo oblasť Customer Successu, alebo kde vidíš trend v roku 2026, kde sa to bude vyvíjať, ako možno AI bude mať dopad presne na ten health scoring alebo na skorovanie zákazníka. AI velmi pomáhá i v customer successu a to fakt hodně. A zase teď jsem se bavil s jedním kamarádem, kde mají víc customer success manažerů a on říkal, že vlastně, nebo je to o tom, že customer success bude tím ovlivně a kdo to AI nebude používat, tak zkrátka nebude na té pozici moc dál jako pracovat, protože nebude tak moc jako efektivní. Takže je to o tom využívat správné AI nástroje pro to, abych byl efektivnější. Konkrétně v customer successu můžou to být různá summaries, může to být vytěžování informací, ale i třeba automatizace toho health scoringu. To děláme mimochodem i my, kdy vlastně mluvili jsme o těch různých datových zdrojích, tak dokážeme automatizovaně ti říct, který ten zdroj nebo která metrika dává ten největší insight, proč zrovna tento zákazník je v risku nebo naopak je zdravý. Takže je zatím nějaký machine learning a nad tím AI, které to dokáže přeložit do lidské řeči a říct Míšo, dneska zavolej tady zákazníkovi A, vidím u něj tady ty problémy, že funkci vytvoření tiketu nepoužil za posledních 5 dnů ani jednou, zkus se ho na to zeptat a nabídni mu tady tenhle návod a nebo ho pozvi ještě tady na ten webinář. Takže tohle je ta cesta, kdy to tomu proaktivnímu success manažerovi velmi ulehčí práci s přípravou a nebo pomůže i lépe automatizovat, kdy dokáže například na skupinu zákazníků poslat už připravenou komunikaci, na kterou se třeba můžeš jenom podívat a rovnou ji poslat. Čiže ak tomu rozumiem správne, tak to AI je vlastne už teraz na takej úrovni, že ono ti vie povedať nie len to, že tento tvoj zákazník je v risku, alebo tento tvoj zákazník má nejaký potenciál na to, aby si mu predal viac, ale to AI ti ešte vie aj doporučiť, že ako za ním máš ísť, alebo čo s tým účtom máš urobiť. Pochopila som to správne? Už jsme tam, ono se to hodně posunulo. Pokud mám o tom zákazníkovi opravdu hodně informací, teďka jsou hodně populární třeba nahrávače meetingů. Třeba používáme osobně Fireflies, určitě podobné nástroje používejte taky, takže dost to pomáhá. Takže já si můžu napojit tady ten nástroj, kde mám zaznamenané všechny meetingy s tím zákazníkem,
veškerou komunikaci, do toho to, jak mi platí a jak používá můj produkt. A na základě toho já dokážu říct, že pozor, Míšo, tady u toho zákazníka je tady ten problém, konkrétní, ten zmíň, když si budete volat, nebo mu ho zmíň v mailu. Případně, když je těch zákazníků víc, podobná skupinka, tak tady ti chystáme tady tento automatizovaný playbook, který můžeš jenom ťuknout a odeslat. K tomu AI, pretože veľa ľudí má obavy, lebo každý z nás si zažili takého chatbota, ktorý ťa dookola točil s jednou otázkou, nechcel ťa prepojiť na nejakého reprezentatív a posielal ti len nejaký link a nakoniec si nevyriešil nič. Takže ja si myslím, že veľa ľudí má takú tú skúsenosť s tými takými early stage AI a preto majú možno vyvinutý taký nie úplne pozitívny vzťah a myslia si, že to AI vie zničiť taký ten vzťah alebo vie zničiť tú komunikáciu. Ja som toho názoru, že ak je to AI nastavené správne, tak to vie práve že pomôcť, pretože tá komunikácia môže byť nejak štandardizovaná. Ty si spomínal, že to vaše AI vie aj navrhnúť nejaký typ komunikácie. Vidíš ty tam napríklad aj pridanú hodnotu alebo potenciál v tom, že namiesto toho, aby to ubralo z tej ľudskosti, tak to práve, že vie priniesť zákazníkovi lepší zážitok, pretože všetci s ním komunikujú na nejakej rovnakej úrovni alebo že to udržuje taký štandard? Může. Já tady to možná trošičku rozvedu. Já se na to dívám tak, nebo obecně v naší firmě hodně záleží na tom typu těch vašich zákazníků. Mluvili jsme tady o těch enterprise zákaznících, kde si chci udržovat například ten osobní vztah pořád. Tam mi AI dodá ty podklady, co s tím zákazníkem mám vlastně řešit. Je to pro mě takový parťák, který mi udělá tu přípravu dopředu a já se pak můžu soustředit na tu komunikaci s tím zákazníkem právě. Tam bych to pořád jako nechal a u těch významných klientů si myslím, že ten osobní kontakt je pořád potřeba. Ale bavili jsme se i o tom, že mám stovky až tisíce zákazníků a já je nemůžu obsloužit všechny. A dřív by se na ně nikdy nedostalo, protože bych si řekl, OK, oni mi neplatí tolik peněz, aby jsme si jim věnovali maximálně, jim pošleme nějaký generický třeba newsletter jednou za 2 měsíce. Z AI zase, ono se podívá, co se u těch zákazníků děje a dokáže tady tu zprávu personalizovat a už mu tam nabídnout nějaké konkrétní další kroky k tomu zákazníkovi, co může dělat, nějaký podrobnější třeba návod, nevím, nebo ho pozvat právě na nějaký ten webinář, takže je to pro něj takové příjemnější, protože vidí, že ale tady jo, sedí to na mě, i když můžeme klidně přiznat, že ta zpráva není psaná člověkem, může vypadat v designu třeba té firmy, toho brandu, ale je to zaměřené přímo na toho konkrétního člověka. S týmto mám ja ináč skúsenosť, lebo stalo sa mi párkrát teda, že som mala skúsenosť s hrozným AI, ale minule som riešila jednu support vec s americkou firmou, objednávala som si nejaké veci a asi až po 3. maili mi doplo, že ja sa nebavím s človekom, ale že sa bavím s AI a to som si až uvedomila na základe toho, že ja som poslala mail a mne naozaj asi za 3 alebo 4 minúty došla odpoveď. Ja som si povedala, že čo? Že ako to možné, že mi odpovedali tak rýchlo, hej? A potom, až keď som si prechádzala tie maily, lebo mi to nedalo, tak som si uvedomila, že je to AI, ale to AI bolo naozaj tak neskutočne natrénované, že mi to v tom prvom momente ani nedoplo, preto robím z AI každý deň, že naozaj ma to obalamutilo a myslím si, že keď má niekto takto zatrénované to AI, tak taký ten bežný užívateľ, ktorý s tým AI nie je v kontakte každý deň, si ani neuvedomí, že to nepísal človek. Ale je tam pridaná hodnota toho, že nečakáš teraz 2-3 dní na to, že ti niekto odpíše, ale naozaj tam máš na nejakom štandarde komunikáciu, ktorá je vyriešená za 5 minút. A ja som ten problém naozaj potom vyriešila veľmi rýchlo. Je to tak. Je to celé o tom, jaké informace tomu AI dáme. Pokud mu jich dáme málo, tak může to být takové, může si vymýšlet, točit se v kruhu a podobně. Když už ty informace dostane lepší, tak i ty odpovědi jsou potom daleko srozumitelnější, příjemnější pro toho zákazníka. Často ani nepozná, že to právě to AI už je teďka.
Tak sme sa od health scoringu dostali nakoniec k AI, ale myslím si, že v poslednej dobe väčšina konverzácií končí pri tom AI. Je ešte niečo, čo by si ty, Tomáš, chcel dodať na tému tých riskových zákazníkov alebo health scoringu, alebo niečo, čo by si chcel vlastne sledovateľom odporučiť? Mhm. Já bych vůbec začal, nebo zákazníkům bych doporučil, ať začnou sledovat, proč třeba jejich zákazníci odchází, nebo nedívali se čistě jenom na tu akvizici nových zákazníků. To jsme možná mohli zmínit na začátku, protože akvizice je až 7krát dražší, než udržet si současného zákazníka. Proto je důležité nekončit tím nějakým onboardingem, nebo když zákazník zaplatí, ale opravdu se pak dívat na ten kompletní vlastně životní cyklus toho zákazníka. Pokud to ještě vůbec nesledujete, tak doporučuji aspoň si zjišťovat třeba důvody, proč vám zákazníci odchází. Potom začít i s tím, že s těmi zákazníky současnými si třeba jednou, já nevím, za kvartál napíšu nebo zavolám, zjistím, co ten produkt jim přináší, kde jsou třeba slabá místa, to je úplně ten základ, na to ani nepotřebujete žádný software. A potom, když už tohle děláte, tak už je potom krůček od toho sledovat i to zdraví toho zákazníka, tomuhle se věnovat kontinuálně. Není to určitě moc práce navíc, tady tohle. Ba naopak, my i pomáháme šetřit čas Customer Success manažerům, protože většinu práce se snažíme dělat za ně a právě automatizovat. Takže asi toto doporučuju. Super, tak ďakujem veľmi pekne. Ja ešte tak na drzovku ponúknem, že teda ak by mal niekto záujem sa o tejto téme porozprávať viac, tak určite môžete napísať aj Tomášovi, aj mne. Ďakujem, Tomáš, že si našiel čas sa s nami porozprávať na túto tému. Je určite cenné mať skúsenosti od niekoho, čo s touto témou robí každý deň. A teda, ak vás zaujíma téma Customer Success, ak vás zaujíma to, ako si udržať zákazníkov, zvýšiť ich lojalitu a možno zvýšiť aj tie tržby, tak nezabudnite sledovať podcast Spokojňáci a vidíme sa v ďalšej epizóde. Ďakujem za počúvanie a ďakujem, Tomáš. Ahojte. Děkuji moc.